yaşarım dünya hep kalır sanma. Her gün namazın kıl sakın usanma. Hep iyi tohum ek gençlik çağ. Salam. Ano, jsem to já. I já na chlapce dohlížela. Ono chtít po Turcích alkohol, to není jen tak. Cesta za Turky to byla v skutku dlouhá. Vyráželi jsme z domova do italských Benátek. Pak trajektem do přístavu Patras v Řecku. Odtud jsme se přes kemp Colis přesunuli do aténského přístavu. Z Atén opět trajektem na řecký ostrov Chios a z tohoto malého ostrova pak následoval poslední trajektový přesun do již tureckého města Cesme. A tam již začalo naše toulání po Turecku. Navštívili jsme Pamukkale, Antálii. Cestovali přes Konju do kouzelného místa Kapadokie a pak už zpět přes Akčakocu, Istanbul a po dálnici přes bulharskou Sofii, maďarský Szeged zpět domů. Tak a teď se vrátíme na začátek naší cesty. Po úspěšné cestě do Benátek a nalodění na trajekt nás čeká studená sprcha na lodní recepci se slovy: vaše kajuta je na jiné lodi, a podání malého lístku s e-mailem a telefonním číslem vyřizují naši žádost o vydání klíče k naší předem zaplacené kajutě. A tak jsme to vyřešili po barbatsku. Postavili jsme si na palubě vlastní kajutu. Po nočním příjezdu do Patrasu jsme se vydali vymlátit z báby, sedící na přepážce lodní společnosti, peníze za zaplacenou kajutu, co jsme nedostali. Ale potom, co na nás chtěla volat policii, jsme od tohoto řešení problému raději ustoupili. A vyrazili radši hledat kemp. Tak Barbaty, 2:30 ráno, stavíme stán s Honzikem. A ještě nejsme na lití. Ještě nejsme Jak na se to mohlo lidí. stát? Tuto chybu je třeba napravit. No, teďkom samozřejmě dneska nádherné u moře. Koupili jsme si opět vínečko. Jo, jsme si koupili. Cucnem ve 4, když půjdeme spát. Já si myslím, hoši Barbaty, ale tady dneska pod Čirákem je 2:30 ráno a tady je 29 stupňů. Těšíme se na zítřek, to bude zážitek. Tak jak jste říkali, nejlepší je jezdit na dovolenou, když je 45 ve stínu, vole. No jo, tak to je. A klídek, šplouchá moře, co? Co vy na to? Zamanında geldi süper süper. En güzel bölüm başlıyor. Yanıma uzan seyredin süper süper. Şans meleğim nerelerdeydin tam zamanında geldi. První zanokení. Yeah. Tak já ti závidím. Jdeš? Mazaj! Jak malí kluci. Ale ať vám neujede trajekt. Baroš! Kája Baroš! Je to on, vítej Kájo! Tak jsme ho stihli a již ubytování v kajutě dorazili na Chios. Tak, jsme na ostrově Chios. Dneska trošku fouká, ale aspoň není takové vedro. Ale pěkné vlky jsou, budeme se rádi. Nejdřív ještě musíme něco vyřídit, protože nechtějí vyvzít motorku Turci, je napsaná na firmu, když se nějak nelíbí, tak nechali jsme si poslat potvrzení České republiky, takže to máme, jdeme to odevzdat, tak se podávají
dneska nejede, jede až zítra ráno. Budeme to muset tady nějak přečkat, no, tak to je těžké, ale tak to dáme, no. A jo, tady. A dovolené, vždycky pěkný. A je to tady. Hned po ránu vyrážíme posledním trajektem výletu a za chvíli budeme konečně v Turecku. A někteří se vyloženě nemůžou dočkat. Tak připlouváme do Turecka. Po odbavení na turecké straně to bylo docela zajímavé, už pro nás nezvyklé, co jsme jezdíme do Unie, ale je to nějaká nová zkušenost, no. Tak to tady probíhá. Sjedeš vítem, vyjedeš, najedeš. Její krajný brat. Ještě vyřídíme celní procedury a hurá na snídaní. Byla to mňamka. A teď hurá na pláže. Tak objevili jsme na cestě do Pamukkale pláž karibského typu. Dáme si něco na zob. Honzík už vystřízlivěl, tak už dá si pivečko, bude to mít lepší. No, zanoříme se, počkáme, až trošku klesne teplota a za 2 hodinky jsme v Pamukkale. Kempíku. Tak prý si dá radši 2. Can katıyor canıma, içimde kelebekler uçuşuyor. No ale ještě než vyrazíme na Pamukkale, nemohli jsme vynechat návštěvu metropole Efes. Efes je jeden z nejvýznamnějších starověkých řeckých metropolí na pobřeží Ionie v Turecku, založený v 10. století před naším letopočtem. Proslul jako centrum kultury a umění, domov divů světa, jako byl Artemidin chrám, a je bohatý na památky, jako je Celsova knihovna a velkolepé divadlo. Protože se bylo pořád na co dívat, vyrážíme nakonec na Pamukkale až se západem slunce a do kempu přijíždíme kolem půlnoci. Tak, kemp Pamukkale. Přijeli jsme se o půlnoci. Tady krásný bazének. Můžeme se podívat nahoru, na tu nádheru, která je nad náma. Pochvala patří i majitelům, protože nám neváhali i o půlnoci uvařit večeři a prodat asi nejdražší víno v Turecku. A je to tu, úplně sami na Pamukkale. Dělám si prdel. Vypadalo to tu takto. Pamukkale. Paradoxně voda není teplá, ale je vlažná, neboli někdy i studenější, což je pecka. Lidí je to jak sraček, ale fakt je to nádherné. To je neskutečný div. Ve stínu. Přitom to jako jde, no, není to jako hruze, je to... Dá se to snad. Namočili jsme si ručník s Honzíkem a
Chladí nás to, koupili jsme si šiltovičky a je to. No tak no. No tady celosvětová umývárna noh. Sendeki cesaret bende olsa korkmaz mısın? Co ale ne každý z nás věděl, tak nad jezery se nachází Hierapolis. Hierapolis znamená v překladu svaté místo a bylo postavené nad travertinovými terasami Pamukkale nad údolím řeky Likus. Dnes tu můžete obdivovat dochované památky, které přečkaly války i obrovské zemětřesení. Attığın o taşlar kafama değil bak nereme geldi. Tabii kim ölüyor belli. Sana akıl daha yeni mi geldi? My zkusíme nasáknout jak houby do těla trochu vody a vyrazíme tím horkým peklem na romantickou večeři na pláži do Antálie. Sana diyorum ben hey yo hey yo. Senin bu aşkın uzayıp gidiyor. Ayrılırken lütfen sen de bir şey deme. Tak ráno na pláži, kousek od Antálie. Příjemně ofukuje. My jsme ready, alkohol je tady drahý, takže nepijeme, barbaty se velice omezily. Lahev vína 12 až 1500 korun, pivo tak 300 až 500. Takže jít jenom čaj, kafičko. Tam můžete mít Honzík. Už ho vidím. Už stal. Je to 7. spáč, ale já mu to odpouštím. Přece je to jenom udřený podnikatel. No tak dáme malou snídani a vyrazíme do Koní. Ale předtím ještě malá instruktáž. Jak správně cestovat na motorce. Důležitý je správný úbor, šátek, klíčko, který potom tady tak padá plně vším poliem. Od hora až dolů. Tato úprava vydrží prvních 10 km. To je třeba i opakovat. Ano, protože ve stínu je teď 36 a tady ukáž. Dobré, no, to jak dáme. Tak barbaty. To třeba provést Vyrážíme. impregnaci na všechny vrstvy. A když je 40, je 40, no, to není jenom tak. Ale barbaty už si zvykli. Jak nepijeme, jak se to dá přežít, no. 28 je nám vína. Tak, borci, čus. Akıl daha yeni mi geldi? Sözlerine koyup attığın o taşlar yanıma değil başka yere geldi. Tabii. Borci, není potřeba slov. Ano, slova jsou zbytečná. Ubytovat a honem sehnat něco k snědku a taky pár lahvinek. Tak, takové ubytování orientální. Tady. Opravdu jak za starého Turecka. Máme recepci. Můžeme si tady koupit různé voné oleje, svíčky. No prostě cokoliv. Tak, jdem do Víru, velkoměsto. Svíčku sice koupíš, ale flašku červeného, abys pohledal. Tak, tady si muslimové umývají nohy, by tam mohli vstoupit. Všechno je potřeba zdokumentovat. Tak to rychle zdokumentuj a šup na něco k snědku. Tak borci, na zdraví. To jsme dopadli. To je konec tady, vole, tady neseženeš ani pivo, vole, nic, vole, to. Jak tady můžou žít, jenom nohy si umývat a modlit se a
Mitsušáka, vole, celý život, vole, to je banda, vole, ale je to krásný. Tak, nakupujeme v uličce samé hodnotné cetky, ale nic pořádného. O flašku vína tady nezakopneš. Ale můžeš si koupit vonou svíčku. Používáme proutkovou metodu a Ano. dodáváme alkohol. Ano, možná se to podaří, no. Ani proutek tady se nezatočí. Ne. Bodejť by tak neskučili, když tu nemají ani pivo. Je to magické. A tak si za zvuku žalospěvů jdeme namíchat rum s kolou z vlastních zásob. Vypadá to barvou jako jejich tradiční čaj, jen má lepší účinky. Další den se opět v hrozném vedru přesouváme do pohádkového místa Gereme. Tak jsme v Gereme. Další div Turecka. Opravdu jako to jak z pohádky. 1001 noci. Je to sice trochu turistický masokombinát, ale stojí to za to. A je to krásný. Dáme si zmrzlinový pohár. A jdeme do kempu a do bazénu, protože dneska je taky 35, ale v noci má být 14, to si zvědavý. Po poháru ještě ajran a hurá do kempu. İzzeti şanı bol aziz Mevlam'dır Subhanallah diyerek yüceltirim Subhanallah seni tenzih ederim Subhanallah diyerek yüceltirim Subhanallah seni tenzih ederim Subhanallah seni tesbih ederim. Bazének, Gereme, Honzík, šup! Radši břicháč, že nevěděl, kolik je tam vody. Taková koupel unaví a večer bude dlouhý. Jim na Barbata přijdou těžké časy. Ve městě jsme objevili obchod s vínem s krycím názvem Liquor Shop. A proto jsme večer konečně mohli řádně uhasit žízeň a s těmi panoramaty to do nás teklo samo. Ještě teď se mi škytá. Batıla sen üstün getirensin Kur'an'la yaşayan kullara yetensin Hakkı batıla sen üstün getirensin Kur'an'la yaşayan. No včera to byla jak jinak šrekliche šande. A tak ne hned po ránu vyrážíme na prohlídku okolí. Vzhledem k hroznému horku se ale po čase rozhodujeme pro přesun k Černému moři. Çok adil olansın rahmeti affı bol yüce Mevlamsın Subhanallah diyerek yüceltirim Subhanallah seni tenzih ederim Subhanallah diyerek yüceltirim Subhanallah seni tenzih ederim Subhanallah seni tesbih ederim Subhanallah. Co nás ale potkalo cestou, na to hned tak nezapomeneme. I v Turecku prší, ale když, tak je to čardáš teda. Je to čardáš, blízká se, když už tak už, že Honzi? Naštěstí tady byla benzinka, kterou jsme málem minuli, protože nebylo úplně nic vidět, no už je to lepší, ale hodinu a půl má pršet, blízkat a tak no. Tak to tady nějak jako přežijem a já jsem tu, vidíš. Takže tak.
Tak a teď vypli elektřinu, Jdem spát. takže benzínka bez proudu, teď to naskočilo a tak je to furt dokola. Nakonec ale v noci dorážíme do cíle a dáváme si od pana domácího zasloužený šmetr dólek. Páč rum neměl. Tak, pobřeží Černého moře, město Ačakoča, odjíždíme Chčije, jedeme do Istanbulu. Tady jsme spinkali, Poyraz hotel, nepromlky a fičíme, že nosí se nějaká bura zase. A než se nadějem a chlapci se cestou párkrát pomodlí za lepší počasí, jsme tam. I když se mohli spíš modlit za to, aby nebyl v Istanbulu provoz. Allah. Tak, jsme v Istanbulu, zvládli jsme to, metropole je veliká, provoz je ukrutný. Na začátku nám hodně pršelo od Černého moře, ale teď jako... A takovou máme terasu. Honzík se tady kochá, sami pro sebe, hotel je jenom náš. Honzík ho celý zarezervoval, jak je jeho zvykem, za 50 € na noc, nekup to. Výhled nádherný. A samozřejmě budeme do vyrudění. Jdem si dát ajrán. Nebo dva, žádný alkohol. Jenom skvašené slané mléko budeme pít už. Tak. Tak to je. Suyun kıyısında keder kuyusu. Jdeme jen diví Hradskou. Akrebi el kovanı vuruyor tam kalbe. Ah vefasız, ah kitapsız, sen de koyup gittin bitmedi ağlama. Ah vefasız. Tak, Sultánův palác. Jedna se opravuje, jedna raketa. Tak jsme v Modré mešitě, obrovském Sultánově paláci. Tady je to, kde jsou já, je to pro návštěvníky, tady je to pro pravověrné muslimy. Vyzuli jsme se. Už to tady studujeme, jak je to krásný. To neuvěřitelné, jak to tady někdo dokázal postavit. Tak další skvost. Opravdu. Jak křesťané, tak muslimové umí dělat krásné věci. Jasné, Ondiko, je čas na pivo. Jen zaslechli pivo a už zase skučí. Şişenin dibinde, sebebi derinde. Elim kolum bağlı, olmasa ne fayda. Ne birinci sayfa, ne sevdalı tayfa.
Hiç umut yok bu gece, geçiririz gayra. Ah vefasız, ah kitapsız, sen de koyup gittin, bitmedi Allah. Yansın İstanbul bu gece. Tak jsme zpátky na střeše našeho hotýlku. Pozadí krásná mešita, v které jsme byli. A celý Istanbul máme jenom pro sebe. To prostě se nám podařilo za 50 € na noc. Nemožné. V té staré části a jako to je něco. Tady je moře. Cayır cayır kavrulsun. Ale to nejkouzelnější přišlo za chvíli. V noci s tímto výhledem. Z toho běhal mráz po zádech. Druhý den ráno vyrážíme navštívit asi nejznámější mešitu Hagia Sofia. Kašparáda začala hned u vstupu, kdy nás po zakoupení ne zrovna levných vstupenek donutili zakoupit i tyto fešné pláštíky. Asi proto, aby jsme Aláha moc neprovokovali svými vypracovanými těly. Mešita to byla krásná. Jeden by ani nevěřil, že vznikla z původního kostela až po dobytí Konstantinopole v roce 1453, kdy se Konstantinopol změnil na dnešní Istanbul. Taky škoda, že prohlídka byla možná jen průchodem horního ochozu. Dolů mohli jen pravověrní muslimové. A že jimi tak úplně nejsme, by poznali hned z našeho alkoholového dechu. Aspoň jsme před odjezdem navštívili ještě sultánskou hrobku a muzeum o vzniku Hagii Sofii. Kader bizi ayırsa da bir gün kalpler bir olacaktı. Yoksa gurbetin o yalan kucakları seni de mi uyuttu? Hey, hey gidi günler hey, yediğimiz içtiğimiz Už jen malé osvěžení a hurá do další Sofie, tentokrát bulharské. hey gidi günler hey, ne çabuk attın o günlerin pabucunu dama ayda. Cestou nakupujeme špekáčky, ale všechny kempy byly zavřené, tak bereme už za tmy ubytování v Sofii a děláme na pokoji vlastní tábora. Aldın mı diye sor ara sıra, adımı kalbine yaz beni unutma, ayda yılda bir olsa da muhakkak. Následovala povinná prohlídka Sofie a i když byla naše lačka po nočním Istanbulu hodně vysoko, tak i noční Sofie byla kouzelná. Adımı kalbine yaz beni unutma. Bugün o yüzüne gülen dost sandıkların yarın da yanında olacak.
olmayacak mı? İyi günde ne ala, kötü günde firarda, için sızlamayacak mı? Pak jen uhasit táborák, vyčurat, pomodlit a spát. Ráno jedeme směr Szeged. Tak, narazili jsme do civilizované země, země moderního Srbska. Nečekaně mají v takové skvělé zemi dálnice po 80 km. Myslel si benzínky, viď? Což nás nepřekvapilo. Ano, protože víme, že Ducati má žízeň, tak jsme mu vzali do bandasky. No, A to by nebyla Ducati, aby jí aspoň jednou na tripu nedošel benzín. je to tak. Benzín až domů. Doufám, že tam nějaké obchodníky. Tak nakonec úspěšně přijíždíme do Segedu a tady naše putování víceméně končí. Ráno už jen pár set kilometrů domů. Konec dobrý, všechno dobré, zažili jsme hrůzostrašné bouřky, pocítili spalující vedra, navštívili krásnou exotickou zemi, poznali jinou kulturu, ale nakonec nás naše cesta dovedla zase domů, aby jsme mohli vyrazit na další putování. Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara, azıcık zaman